OK, čau lidi. Teď jdeme hrát zápas. Budu hrát FIFU. A doufám, že střelíme ještě jedno, kam to nahrál. Co dělá? To týpek. Gól 1-0. Vyhráváme 1-0. Endrick dal góla. A hezký saltíčko. A pak si nějaký otevřeme pack s nějakým fotbalistou. A doufám, že to vyhráme. Co? Já jsem dostal, co? Kupuju, dík. Kámo. Dík. To je dobrý, kámo, že by to nahrál. O. To zkusíme. Ne! Škoda. O. Ne, kamo. Jo. Pojď. Ładno spadnął Benzema. Dobrý. Určitě tady dejte na tomhle kanálu Daniel Vítek, teda Dan hraje, dejte odběr a like. Málem byl. Co to? Yes. Druhý gól ve 44. minutě, nějaký Binue Gittens. Tak. 35. minuta. Zatím. OK lidi. Možná dám góla. Může se stát všechno. Tak nemůže. Možná jdeme 2-0 zase. Napište do komentářů, kdo hraje FIFU, FC Mobile. Tak napište do komentářů tu FIFU, jak hraje, tak mu dám sedíčko. Protože je to fakt dobrá hra, jako tohleto. Ta FIFA je fakt hodně dobrá. Tak, nahraju. Cože? Benzema! Yes. 3-0. Je to tam. Takovou kličku, cože? Mi dá fakt jako dal dobrý, jo. Ať mu to spadne už. Jsem taky nějakou. Ještě jo. Já věřím. Musím dát góla. Já nevím, jestli to dám. OK. Zatím míč. On to chytil. Cože fakt, fakt sebral. Je 84. minuta. To dáme ten zápas, to dáme. Doufám, že to dáme, jako. Ne! Kde je? Jo. Je 90. minuta už. Yes. Jdeme se otočit ten balíček. Tak jdeme na to. Jako docela to bylo lehký, je to 3-0. OK lidi, jdeme na to.
Je 60, máme 120, vidíte nahoře. Ale my si koupíme tohle. Vidím, máme na to, takže jdu na to. Yes. Yes, je tam. Kamposek, tam máme. Dám si ho do týmu. Mám UV 96. To je můj tým. OK, je lepší, OK, o něco lepší. Tak jo, lidi, tak čau.